to je že s tím těžko něco udělat, protože to auto se najednou nakloní a výborně. To výrobek má pro majitele auta má 920. Ty bláho. Tak to asi skončil. Ty vole. Určitě sklouze pěkně. Sehnat, připravit takovýhle auto, naložit na podvál, odvíjet ho několik set kilometrů do místa, kde se konají závody, tak proto jsou pravidla tak benevolentní, že dovolují najednou startovat 2 posádkám, protože vždycky najdete na autě jiný startovní číslo a samozřejmě můžete mít jinou posádku. Takže včera jsme tady naučili fyzicky tady daleko. Ty vole. Furt je asi to servo. Jo.
škoda. Nevážně o Traktrialu a na Truck Trial a Rally Trial na Facebooku, tak tam jsou takový ty vážnější a aktuální informace. Aspoň ty vole. A klasika.
akorát chytl. Že to nebylo žádné autečko. Ale? Že to nebylo žádné. Bylo? Tam dají Jo, to podpísaný. Třeba nevěla. Tam dají vyfocený. To je krásné. Ti Slováci to byli. Červení. Tady to nevěla. A pak to vlastně Hinter den Absperrungen, hinter den Absperrungen bleiben. Ansonsten kann uns Ja, liebe Zuschauer, wie gesagt, am Steigern steht Ton 3, ein Team aus der Tschechischen Republik, da wo wir ganz dort die Beifahrer Jana Ilinova, unser Boromir, ein sehr erfahrener Radräder, auch schon Europameister gewesen, der Klasse F2. Und hier in der Klasse startet dann noch die 222, die 222 mit der Deutschland und Lisa Schmidt. Ja, und dann der Überraschungssieger aus Frankreich, unser Lukas Hoffner mit Walter Glasbauer. Ihm ist es gelungen, im letzten Lauf in Frankreich die amtierenden Europameister zu schlagen und sie standen auf Platz 1. Ja, liebe Zuschauer, nochmal immer wieder der Sicherheitshinweis. Bitte bleiben Sie hinter den Absperrungen und wir ganz gefährlich.
aby se tady tolik neprášilo. Dokonce u těchto prototypů se využívá velice často hydraulika pro natáčení zadní nápravy, což samozřejmě u sériových vozidel není možné. To jim pořadatel dovolí posádky, jdou do toho prostoru, řidič se spojuje, protože pravidla posádka je dvoučlenná, jakým způsobem první na řadě, která bude výjíždět jako první do tohoto soutěžního prostoru. My už jsme si taky dneska ráno říkali, že v sobotu ráno posádky pořadí rozlosují. Pak už to funguje takovým způsobem, že prostor je na zadní části tohoto řetězce. Končí nám právě ta jízda T05 tady v sekci 8.
Dobrý. Kázo. Počkej. Já to jenom vcouvá. Já co odepní vypad. Ale vidím. Ale je okej. Dobrý. Opravdu se vzpomínám a pamatuju, nebyla náví. Možná mě někdo z nás nevíte, ale já bohužel ty čápasy pamatují jenom z náví. Takže dávejte pozor, protože tady se opravdu hraje o body. Když trialisté z Obliveru říkají, nejsme hokejisti, my nehrajeme na brány, ono občas je potřeba někdy zazávodit, zasoutěžit, protože pak stát po soutěží víkendu na Bedně třeba na druhém, třetím, prvním místě, je to docela příjemná záležitost a je to odměna pro tu posádku. Je to nepříjemná věc, ale pokud byste někdo z vás se stali fanoušky této polské posádky, stejně jako já, protože já klukům fakt vážně fandím, přiblížíte sám, tak já jsem takový rizikový a taka nefunguje, nebo funguje, nebyla zavřená. Kluci potom navolí ten správný přepínač tak, aby ten vůz se stal plně pohonným 8x8 a pak se to vozidlo se dere dál tím stanoveným směrem. Člověče, já nevím, co mám mluvit dřív, 5, 6, 9, tady jsou ty nejmenší vozidla, ta nejmenší vozidla, tady je velký MAN, tam je další Mercedes, takže pořád se tady něco děje a já bych s Mirečku udělal experiment, já si vezmu ten daleko rozstřelný mikrofon a půjdu se podívat úplně dolů, a aby jsme třeba okomentovali některou sekci, co se vlastně děje a jak, v čem je princip českého trialu, takže protože Poláci se dají takovou Stefana, to je vlastně na zadní částkou dávejte pozor, protože tady může k nějakému maléru. Protože opravdu, ať se to nezdá, měkký terén hraje proti posádce. Já věřím, že posádka to měla velice dobře vymýšlet, ono to vypadalo velice dobře, vypadalo to velice nadějně. Ale ten měkký terén, to je potvora. A teď se nám ten zase střídá ten takový kočí, opět 6 cm sem nám. Natočení volantu způsobuje další kočí toho vozu. Tady nám vrcholí sovodní den, startečí posádka, vystavují bohužel, že ta Havě půjde na bok, dávejte pozor, protože tady opravdu dojde k lámání chleba. Než k tomu, že by ta Havě šla přes, možná přes střechu nebo na střechu. Vypadalo nadějně. Vypadalo. Vždycky vypadá nadějně. Našeho 4T stánku, tak na 8. sekci se odehrává pěkné klání. Je stroj postavený pouze pro účely track trialu, že takový speciál se nenachází
v sériové výrobě a ten kus má zhruba nějakých 600 koní. Ten kus je klasické konstrukce, to znamená 8x8, uprostřed je rozborovka. Takto velké pneumatiky se vyrábí v Rusku a to, že ten auták nemá sériové pneumatiky, poznáte podle toho, že vlastně rozdíl mezi třetí a čtvrtou nápravou je zhruba řádově 5 cm, protože byste tam nevložili ani tlaň. Úzká, krátká špíra mezi třetím a čtvrtým kolem a půjdeme nahoru a nepůjdeme do stánku, ale půjdeme až po políčko. Vidíme oranží, tak se diváci se dotýkají pod posádku, takže dávejte pozor na to. Tady máte právě pod stánkem Černé Hory možnost sledovat ten nejtěžší Marcel Schoch a Johnny Stamp. Je to německá posádka, teďka se ten kus bude krásně lámat. Závěrka. Je potřeba ten kus vrhnout po té hraně, po té rétové hraně toho. Pokud možno bez dotyků. Oni mají ten auták smrtí jakoby do nebes a oni nevidí. Šofer nemá šanci vidět, kde ta brána je, takže až teďka. Třeba měla velká kola, velké pneumatiky. On tam bude vekřela, to bude na stejný spojno. Půjdeme s tím autem dolů, protože dole je výjezdová brána. Plný rej doprava, rovnáme se do brány, tam je v podstatě ta předposlední brána, která slouží jakoby narovnací na vždycky. Tam je největší odpor a budeme výjezd dostat právě do Černé Hory. Pojď do toho! Přikutování se nechce, to jde po prázdnu, takže když máte 550 koní, tak se naučáte. Ale kdyby tam byla těch vás, tak už je to krásný, všechno pořád. A půjdeme nahoru, protože to budeme na atmosféru jízdy. Utopili někde v bažině, v nějakém rybníčku, takže byste čekali zatroubení. Klakson nefungoval, diváci
Béčku to. Dobře uzený tam. Se rozdělali, tak. Tam to musí týct asi, ty vole. Takže oni si projedou ty kopečky, pak se správně najedou a akceptují do té vody. Thank you.